Ahoj Leny. Ahoj. Chtěl bych se tě zeptat, jsme na tiskové konferenci hudebním Co nám anděl a ty jsi loni vyhrála 4, včetně zpěvačky roku. Jak ti tahle cena ovlivnila kariéru? No, nebudu říkat, že to jako není příjemná motivace, nebo že to prostě není taková jako hybná síla, zase další, která tě žene dál, ale určitě pro mě jako největší hodnota, co může být, jsou koncerty, live koncerty, že to prostě, protože samozřejmě, kdybych se mohla chlubit 5 cenama, ale měla 50 lidí v klubu, tak to zase takový jako hit není, že jo, takže si myslím, že pro mě největší hodnota je v tom, že ty lidi ta muzika baví, to je pro mě nejvíc. Tak nás, Leny, pozvi prosím tě na rok 2018. Co tě čeká a kdy tě můžeme vidět živě? Tak teďka úplně nejblíž, v březnu vydávám nový single a potom se všechno dozvíte, ale je pravda, že plány na tenhle rok mám úplně rovnoměrně rozložený. V létě samozřejmě festiáky, to srdečně zvu, a potom na podzim bude takový překvapení, ale jo, budu prostě hrát naživo samozřejmě, už se na to těším. Když jsi říkala ten nový single, prozraď nám něco k němu. Tak já jsem nový single, jako ráda bych novým singlem navázala na ten úspěch singlu Hello, který jsem udělala s Ondrou Fidlerem, s producentem, a v podstatě tenhle single jsme vytvořili zase spolu. Byl to námět, který už jsem měla hodně dlouho a myslím si, že jde ještě hloubš jakoby tematicky. Je to těžký teď vysvětlovat, ale doufám, jako připravujeme k němu docela velký klip a budeme ho vydávat i v Itálii a v Německu, takže se moc těším na to, až prostě s tím budu moct jít ven.